Takže, čus, tady je Isidor, ty, a vítám vás u 9. partu, vítám vás u 9. partu na Let's Play na Skyrim Legendary a nacházíme se tady ve White Rownu, jo. Pokud je někdo tady, kdo sleduje pravidelně Skyrim a čekal na moje další vydání, tak mám týden zpoždění, za to se omlouvám. Je to z toho důvodu, že jsem si objednal nový hard disk a tak jsem teda i ten jeden víkend neměl skoro čas, nebyl jsem skoro doma a ještě navíc jsem ten hard disk instaloval, přeinstalovával a všechno dohromady a prostě tyhle ty sračky, tak to nějak nevyšlo, jo. Jo, a ještě, když jsem tak zkoušel si natáčet na nečisto tak něco a tak jsem zase objevil takový ty chyby s tím vypadáváním obrazu. Takže docela mě to nasralo, že se to děje i u téhle verze, mám docela obavy, že to je hardwarem, ty jo. I když možná mě chvíli jsem nad tím přemýšlel, že je dost možný, že by to mohlo být i harddiskem, nebo prostě tohleto, no. Protože mě ten harddisk nějak poslední dobou zamrzával a takhle a buď byl zavěrovaný, nebo já nevím co, já jsem měl zrovna takový nahovno antivirus. A tak uvidíme, jestli to vyřeší problémy, no, ale pochybuju, no. Když tak jsem prostě udělal tu věc, že jsem si koupil terabyte navíc, takže mám jakoby 1 terabyte plus 500 giga. A tím pádem prostě mám dostatek místa na natáčení, na hry a všechno ostatní. Jo, já jsem teďka pěkný čurák, já jsem chtěl udělat úplně co jiného, do hajzlu. Chtěl jsem dostat. Jinak co v dnešním díle hodlám dělat je, že půjdu do Riftinu, tam aktivovat ten quest za Brynjolfem, najít Esberna. Já si teďka nejsem jistý, jestli to bylo v minulém díle, jestli jste to viděli zrovna. Ale měl jsem plánu dělat tenhle ten quest Krysa zahnaná do kouta a promluv si s Brynjolfem, protože hledám nějakýho týpka Esberna, který je jakoby jeden z těch členů těch čepalí a Delfína mě teda poslala, že jdu najít. Víme, že jenom v Riftíně je nějaký krysí noře, takže se tam jdem podívat, no. A jsem, ty vole, kam jsem se teda skurva dostal, ty vole. Já chci ke stájům a no, je to naštěstí je to tak blízko. No, v Riftinu jsem ještě nebyl, takže si tam musím objednat odvoz, Riften, jasně. OK, tak jdeme tam, no. Mhm. Díky za tip. Ojojojoj, Riftinský stáje. Jinak ještě zpátky k tomu harddisku, ten terabajtový nový harddisk je SATA 3, tam ty 500 GB byl SATA 2. Zajímavý bylo, že jsem to zjistil asi před týdnem a ten počítač už mám čtvrtým rokem. Celou dobu jsem si myslel, že mám SATA 3, no. Kurni. Mě chvíli napadalo, jestli náhodou se třeba nestíhají zapisovat data na disk, protože to natáčení má neskutečně obrovský, skurveně velký. No prostě, ty videa jsou neskutečně ohromný. No, a jdeme dál. Hold there. Before I let you into Riften, we need to pay the visitor's tax. For the privilege of entering the city, what does it matter? Alright, your voice down. Tohle disky praskne, no. Disky, když jdete poprvé do Riftinu, tak tady tenhle ten kokutek si myslí, jaký vorec a chce od vás nějaký prachy, no, ten celý Rift tým je takový špenavý, no, nebo jak to mám říct, takovej, no, celý na černé, takový, no, cech dlodějů a, no, prostě už to automaticky říká, no, cech dlodějů, bouřní hávy, no, nevím, jak bych to řekl, ale prostě už tyhle ty věci už říkají, že ten Rift tým je takovej celý špinavý. OK. Thieves Guild has Maven Blackbriar at her. One snap of her fingers and you could end up in Riften jail. Or worse. They represent the reason I'm here. I can't just ignore them, Eren. I know. I
Občas tyhle ty drby takhle, když jdete do nějakého nového města, je to něco zajímavý, no. Dobrý, jdeme dál. Tenhle ten pičus ještě, ty vole. Jen tady procházím. No je... Thing the Blackbriars need is some stranger sticking their nose where it doesn't belong. No jediný, co tady uvidění je, no, boops. No ale ser na to, jdeme kecat s ním dál. So keep your nose out of their business. Me, I'm Maul. I watch the streets for them. If you need dirt on anything, I'm your guy. But it'll cost you. Then we're speaking the same language. Good. So what do you want to know? Dobrý. Já se tady s tímhle chlápkem vykecávat a nebudu, já totiž chci se pohnout. A jak vidíte, už mě tady zastavil nějaký frajer, že tady dělá nějakou špinavou práci. Takže tak, no, Riftin je takovej. OK, no. People of Riftin, heed my words. The return of the dragons is not mere coincidence. This is one of the signs. The signs that Lady Mara. Ah, zase nějaký věřící parchant, tyhle ty hovory nesnáším, ty. Expecting free information, eh? Help me deal with business first. Then we'll see how I can help you. Besides, you look like your pockets are a little light on coin. Am I right? No, myslím, že pěkně kecáš. Já mám asi nějaké 7000 a to je docela v pohodě, ale... Dejme tomu, že jsem chudý, chci víc peněz. Passing on a golden opportunity is worse. A já přesvědčení nepraschlo, neprošlo. But I need an extra pair of hands. And in my line of work, extra hands are well paid. Simple. I'm going to cause a distraction. You're gonna steal Medesi's silver ring from a strongbox under his stand. Once you have it, I want you to place it in Branche's pocket without him noticing. There's someone that wants to see him put out of business permanently. That's all you need to know. I'll be out in the market all day, from 8 in the morning until 8 in the evening. Meet me then, if you've still got the stomach for it. Okay. Tak jdeme čekat na Brynjolfa, až bude 8 ráno, nebo mezi 8 ráno a 8 večer, protože mám pro ně dělat tu špinavou práci. Okay, tak se jdeme ohřát, ty vole, hurník. Kovárna pálí, ty jo? Pokud jsem viděl, tak nějaký obyčejný ohýnky, co jsou, já tady zrovna konkrétně nic nevidím, jo, tamhle třeba, ale třeba tohleto. Většinou ohýnky, aha, tohle není ohýnek, kurník. Ale většinou taky normální ohýnky nic nedělajte, jo. Ale kovárna pálí, jo. No, jdeme zkoušet ohýnek, jako já vím, že se tady i sedu s nějakou hovadinou, která je, no, prostě hovadina. Se snažím skákat do ohně. A prostě, seru na to. Ztráta času a no. Jinak jdeme počkat na 8 ráno, aby jsme mohli vžat ten kšeft s Brynjolfem. Další špinavou práci, ty jo. Nejsem v Riftinu ani 5 minut a už musím vžat špinavou práci, no. Paráda. Jo, jasně. Tohle taková nevýhoda, no. Občas, když čekáte, tak se to tak trochu tady zasekne a... No. Blablabla. Se snažím být štědrý, nebo štědrá, takže budu dávat bez dělku letáček, tak o, bych jim to tam mohl dát ještě 6702krát, no, ale to bych se uklikal k smrti. Hej, tak Brynjolf, no, chtěl jsem čekat, ne, vytáhnout meč, ale Brynjolf, já myslím, že už je 8 a mezi 8 a 8, dokonce jsme teďka odpoledne, takže bys mohl vylíst, ty vole. Ach jo, tak musím jít za tebou, nebo co, vole. Do you want me to hold your hand as well?
You're going to have to sneak over to Medesi's stall and use your lockpick on the strongbox. Then, when you have the ring, you pickpocket Branche and leave it behind. I'll be at the market come morning. Vole, už je odpoledne. Čekám na tebe, hovado. Doufám, že budeš ven už. Konečně. Chlape, pojď na tržiště a předveď, co umíš. Ukaž ty své triky, nějaký ty tvoje trháky a tyhle, ty prodáváš lektvar, jo? Škoda, že nemůžu ukrást, ty vole. By si mi zrovna hožili, tohle vypadají jak na nějaký lektvar nejvyššího léčení, nebo dokonce dokonalého léčení, to je úplně nejlepší lektvar. Okay, lass. Good. Wait until I start the distraction, then show me what you're made of. Okay. I když se tak napadá, sorry, že já se skáču do prdele, jo, ale... celá bych se chtěl podívat, tak jsem na to plížení. Jo, takhle. Nemám vůbec nic, ale mám jeden talent navíc, takže já... bych se rozhodl možná ho věnovat do plížení, protože plížení je super schopnost. A hlavně pro nějakého asasína a tak, takže bych do toho šel. Tak jo. A díky tomu jsem taky bude dělat líp ten quest. Jo. Kurva. Tohle je učednický zámek, tohle by taky mělo jít levou zadní, ale... i jednoduché věci se umějí posrat, takže... tak no. Tohle je novicovský, to ani nemusím pomalu páčit, to jenom stačí zmáčknout Ačka a už to jede samo, no. Jo, Madness je prsten, nebo Madessiho teda. To je taky takový jméno, který jsem si zapamatoval na třikrát špatně. Jednou jsem říkal Madensi, Madnessi, Madessi, teď Madessi je správně asi, no já nevím, prostě. Moje čtecí schopnost a zároveň můj pamatovák dohromady dají vraževnou kombinaci, takže za to se případně omlouvám. Kdyby náhodou jste slyšeli, že něco říkám špatně, čtu špatně nebo něco, tak mi dejte vědět. Budu za to rád a budu mi jít z toho trapně, takže tak no. To si děláš prdel. Kurva, ale... Počkej. To jsem jako selhal, nebo co? To si dělá srandu, ne? No, vypadá to, že díky tomu, že to je hlavní příběh, nebo jeden z takových, že to je prostě quest, že se nic neděje, jenom budu platit strážcům, ale nejsem si jistý, jestli pořád mám Marincio prsten do prdele. Jo, mám. Paráda. Teďka se to povedlo. Looks like I chose the right person for the job. And here you go. Your payment, just as I promised. The way things have been going around here, it's a relief that our plan went off without a hitch. Yeah. To zlaté, vole. Co si kurva myslíš, že jsem? But never mind that. You did the job and you did it well. Best of all, there's more where that came from. If you think you can handle it. All right then. Let's put that to the test. The group I represent has its home in the Ratway beneath the flagon. Get there in one piece and we'll see if you really got what it takes. Já právě myslím, že jsem prošvih odvádění toho debila, co tady seděl. No. Tak nic to. OK, budeme se muset dostat do... kurva, nějak se to jmenuje zase. Do nějakého toho... a něčeho. Půjdeme tam. Přes kryšci díru do... něčeho. OK. Jo, a jsme tady. A jinak...
Ještě teďka jsem si vzpomněl. Dostal jsem to náhodný vedlejší quest z toho, jak jsem přišel do Riftinu a slyšel jsem nějaký ty drby od nich. Tak jsem slyšel, že si mám promluvit, nebo takhle. Nabít jsem teda ten quest, promluvil si se sochařskou tváří u rozbitého džbánu. Jo, u rozbitého džbánu se to vlastně jmenuje. Takže dobrý. A já se tam chci podívat a možná si změním barvu vlasů na tmavší, nebo možná celkově jiný háro, protože... Já jsem nevěděl, že tady vzadu takový culík, ne, že by se mi to nelíbilo, jo, ale jako bez toho culíku bych byl radši, ale zepředu je to strašně sexy háro, mně se to líbí. No, uvidíme, co tam jsou za další vlasy, já už se to nepamatuju. Ale co vím? Můžu tady nějak na černo prolíst, bez toho, abych je tady nějak musel zabíjet. Jako mě je líto zabíjet, jo, neproplížím se, nic takovýho. Jiná cesta prostě není. No. Archante, lítejte. A zpívejte, I believe I can fly, jo. OK. Ty vole, ale dávají docela damage, jo. Ale jo. Ty vole. Ty vole, ty vole. Oh yeah, oh motherfuckers. Ale jo, on to je docela tvrdák, to si musí nechat, i když jako mi skoro prd udělal, ale... Počkej. Já jsem v jednu chvíli úplně zapomněl brát luky, takže já možná jsem už nějaký sebral, když jsem tak z prdela si hrál mimo záznam. Lovecký luk, tohle si někam schovám, potom tyhle ty sekery města, nebo tyhle ty zbraně. Jo, já mám vlastně trpasličí luk, takže ten orský mi tam jenom taky zavazuje, no. No. To pak prodám. OK. Tohle je na cestu zpátky, ne? A je tady, máme dvě možnosti, buď jí přes další cestu a... přes jedného šulina, co tam je, já nevím, jak se říká, něco s pěstma. A nebo zkusit vypáčit ten expertský zámek. Jelikož já strašně rád páčím zámky, bez žádného skillu, tak jdeme do toho. Jo, takže levá strana není. Pardon, pravá strana není jakoby ta správná, takže zkusíme levou. A vůbec se to nedaří najít, jo. Bacha. To prdele, docela blízko to bylo. Oh yeah, motherfuckers, I'm the king. Ježiši, tady je ještě tenhle ten pičus. Ty pičo vole, co to byl za damage, ty prasedno. To si dělá srandu, ne, ze mě. Oh my god. Jo. Oni to jsou docela tvrdáci, jen se nezdají, ale... ale ještě, že já, že se nehne. Super. OK, jo, tady někde byla kniha na stole. Ale, tady někde byla, jo, jasně. Jsem dělal fusrodách a on to spoukl na tu knihu pravděpodobně. Jo, tady někde je kniha, asi, jestli už jsem nikam neufouk do prdele. A ona je naučná, na plížení. A ti vole, kam si jim flusnu do řiči. A co to kurva bylo zase za buk, ty vole. Před chvilkou tady nic nebylo, vole, a teďka to tady zase je, no to jedno. Jo, tak plížení a kapsářství, to je skoro to stejný. No, je to úplně něco odlišného, ale je to skoro to stejný. OK, tak... jdeme se tady podívat. Jo, tamhle je ta... ta naše sochařka. Tak se nejdřív tady pokecám s tímhle chlápíkama. Guys around. I don't really know how I can help. That's a touching story. Now get out of my face. Get out my face, říkal jsi? Jo, okay, počkej. Lot
Zkusíme to ještě jednou, děláš jako, že jsi nic neslyšel a... No. Můžeš tě muset podplatit, ty jo, no. Hardly ever leaves the place. Has someone bring him food and such? Crazy old coot from what I've heard. For that to stand out down here, he must really be off his nut. He's holed up in the Ratway Warrens. Be careful. You're not the only one looking for him. Tohle dají ty Talmorové, ne? Bez tak. Já si to pamatuju snad správně, počkej. Že ty Talmorové tam nakonec byly, jo? Sorry, že tak trošku spojili dopředu, ale... No, to je jedno. Ah, bylo to snadný. Ale mě zabili, pane bože. Nevím, proč se obtěžuju, je tu pěkný... Herberg. Nevím, co ti myslej, jako... No. Herberg. Tohle slyším tak poprvé, no to je jedno, ale... Jo, jak se sem dostal? Jo, jaká byla cesta? Jo, ale mě zabili. No, jasně, bylo to snadný. And headstrong, you're turning out to be quite the prize. So, now that I've whetted your appetite with our little scheme, no, nevím, jestli to bylo tím plánem na tržišti, že v tobě zbudil zájem. To budu bez tak. Zkrásně řeknu, boops. Já vím, že to přes tu hlavu neuvidíte, ale. I want you to explain to them the error of their ways. Kirava, Percy Honeyhat, and Helga. Do this right, and I can promise you a permanent place in our organization. Honestly, the debt is secondary here. What's more important is that you get the message across that we aren't to be ignored. Nobody. A word of warning, though. I don't want any of them killed. Bad for business. Good. If you need any details on your marks, I'll be here. Now get going. Dobrý, tenhle ten quest nechám bokem, tohle už jsem jako vyřešil, tohle, tenhle ten quest už je stopa do cechu zlodějů, takže jestli budete chtít, abych pokračoval v cechu zlodějů, anebo si mám zařízit temný bratrstvo, nebo mám jít bojovat proti císařstvím, no, já jsem radši s císařema, jo, ale... Císařema už jsem bojoval několikrát a s bouřnej hávama jenom jednou, takže bych si to chtěl zase jednou zkusit a bojovat s bouřnejma hávama, tak to je jediný důvod, proč si bojovat proti císařstvím. Jak vidím výhody v císařství, takže jako u císařů, no prostě v tom císařství vidím ty výhody a jsem radši císař, jakoby. Ale to teďka nechám bokem. Jdeme se podívat za tuhle ženskou. After all, the sculptor cannot always choose the finest clay. Yes, I once practiced my art in the salons and manors of Tamriel's great and good. Now the scum of Skyrim are my only clients. But no matter, the greatest artists are never recognized in their own time. So, are you here as a client? Shall I remake your face? No, obličej přímo, ne? Jako já jsem hezká. No, ty vole. No, je to trochu dražší, ale já si to dovolím, můžu. Tell me what you desire. Beauty or hideous deformity. Nothing is beyond my skill. Chci, aby mi narostlo péro, když umíš cokoliv. Ne, to jsem přehnal. OK, takže tohle v pohodě, hmotnost. Vidíte, jaký to má vliv na kozy? Na tohle byste přece nechtěli koukat, pane bože. No, to je lepší. Oh yeah. No. Oči, oči. Oni tam asi zelenější oči nebudou, no? Vyzkoušíme to, ale... Jo, to jsou tvary. Tyhle tam byly, ne? No, to je jedno. Barva očí. Není hnědouká, není špatná, jo, ale já jsem rád na ty zelené očky, takže tam ty oči nechám, no. Tyhle ty jsou takový nejzelenější oči, který ten Skyrim má, a tak já to tam teda nechám. A jdeme na ty vlasy.
Jdeme se podívat na vlasy, co máme už rovnou v nějaký, já už nevím, jak se jmenuje ten mod na ty vlasy, ale kdyby náhodou byl zájem, tak se mi zeptejte do komentářů, já ho najdu a napíšu vám ho. Jo, tak jdeme. Jako krátký vlasy jsou luxusní pro bojovnici, ale nemám rád moc krátký vlasy. A tady se mi zase nelíbí ta ofina, no tohle takový, no. Tohle by nebylo špatný, ale nevím, no je to takový moc obyčejný, takový jednotvárný, jak bych to řekl, no. Tohle je takový kratší, ale jednotvárný. Tohle moc odhaluje čelo, tohle fakt ne. I tohle by nebylo špatný, ale no. Tohle je spíš tak dobrý pro anime holky, ale ne pro moji Mikari. Tohle není špatný. No a tohle jako není špatný jako na to, že to jsou krátký vlasy. Tohle je takový moc obyčejný. O, tohle to jsem tam měl. Tohle je takový starý 90. léta. Tohle není špatný, tohle je hodně dobrý. Tohle je taky pro nějakou anime holku, jo, úplně výborný. Tohle fakt ne. Ne, tohle jsou 90. let, jak vyšitý. moc nahuštěný. A tohle jsou Skyrim vlasy. No, já bych se asi rozhodoval mezi 5 vlasama, ale no, zkusím tohle. Ale já si tam možná i nechám i ty původní, jo. Tyhle jsou takový, no. Nevím, no. Jsou hezký, dobrý motiv, ale nějak mi to k ní nesedí. Já vím, že každý má asi trochu jiný kus na vlasy jako já, ale já se tam asi nejspíš nechám ty původní. Jako je tady hodně vlasů, kterých bych si nechal. Ale nevím, který to je, no. Ach, já u těch vlasů vždycky tak strávím takových časů. Ale jo, já tam, no, i když. Ah, sorry, já tam nechám ty původní, já bych se tady jinak s tím strál strašně dlouho. Co se týče vlasů, tak u toho se vždycky tak nehorádně koukám a u toho strávím strašně času, protože já vidím vlasy jako důležitou součást na člověku. Jo, jasně, tady jsou ty talamorovský svině a nesnáším magiči, skurvaný magii hovna. A naštěstí tyhle jsou docela nějaký jakoby slabý hovada, takže jako nic tvrdýho to není, což je kladná zpráva. Kde jsou další Talmorové? No, já si to zkrátím. Nebo neskrátím, právě jsem si to posral, protože já jsem chtěl zabít a ty vole, já bych to musel zase obcházet jak čura. Ne, já na ně seruju. Snad mi to nějak projde. Já bych to celý nechtěl obcházet, je to strašně dlouhý a je to nadlouho, no. A navíc ještě si musím trochu pohnout s questem, protože chci zadržet limit 40 až 45 minut. Co je tady za nepřítele vlastně? Tady je něco zavřenýho. Jaký šílený kuchař, koukám. Ty vole, jako zase káček jsem dobrý, jo? Je to nějaká hluchá ženská, to je tak trochu psychopatka. Nikdy jsem nechápal, jestli je hodná nebo zlá. No. Go away, já nikam nepůjdu. To je dobrá reakce, no.
A, já nejsem nikdo. Jménem Ed Byrne. No. Delphine? How do you... So you finally found her? And she led you to me. And here I am, caught like a rat in a trap. So Delphine keeps up... Paráda přesvědčování prošlo do dalšího levelu. You'd better come in and tell me how you found me and what you want. This'll just take a moment. Mhm. Jako koukám, podle těch zámků je tam parádně zabezpečený. Jo, a když slyšíte zámky, tak to tam dobře skřípe. Jinak, jestli někdo byl majitelem černé verze Skyrimu, nebo chci říct stažený, nelegální, ilegální a prostě tyhle ty stažené verze Skyrimu, tak možná se setká s bugem, nemluvícím S-Bornem. No, to je hodně zajímavý bug. Je to známý po internetu, co se týče Skyrimu. So Delphine keeps up the fights after all these years. I thought she'd have realized it's hopeless by now. I tried to tell her years ago. Haven't you figured it out yet? What more needs to happen before you all wake up and see what's going on? Alduin has returned just like the prophecy said. The dragon from the dawn of time who devours the souls of the dead. No one can escape his hunger, here or in the afterlife. Alduin will devour all things, and the world will end. Nothing can stop him. Ah, I tried to tell them, they wouldn't listen. Fools. It's all come true. All I could do was watch our doom approach. Yes, yes. You see, you know, but you refuse to understand. Oh, yes. It's all been foretold. The end has begun. Alduin has returned. Only a dragonborn can stop him. But no dragonborn has been known for centuries. Seems that the dragonborn, říkal. They've left us to our fate. Okay. The plaything of Alduin the World Eater. Hele, já vím, že to zní trochu divně, ale... Ještě to není tak vedladěný S-Bernie, protože já patřím ke drakorození úplně taková náhoda, co úplně bys to nečekal. Ty vole, to je nevěřitelný, co vole. Pojde. Ne. Jo, to je kniha Jader, aha. Nic velkýho. Nic zajímavý, tady máš Lichtar, zdraví. Počkej, zapovězená legenda, to bylo... Jo, počkej, já už možná vím, o co jde, tyjo. To je takový ten třídílnej amulet. Před dávnými časy padl Atma Galdur, sorry, já tyhle ty jména, fakt jsem na hovno, do rukou svých tří synů, kteří mu ukradli mocný amulet a rozdělili jej mezi sebe, jo, je to ono. To je hodně dobrý amulet, který dává 30, co? Jo, to je tamta. Ty vole. Tady jsou telmorové, pane bože. Jak Edbar kráčí. Jo, to je možná trochu změna od minule, ale já mám i modely magičů a hovno modely animace magičů, ale tohle zrovna jako mezi animace asi nepatří, předpokládám, co tady Esber mi vádí do prdele. No. Tak jo, dejteme se s nima tady mazlit. Paráda. A pan Esber je tady. Jsou tady animace magie, jako jiná chůze a trochu animace
posílání magie a fightů a nevím čeho všeho. Takže by to mělo být takový akčnější. A tady docela vydrží, to je trochu jiný talmorský kouzelník, který jsme potkali na začátku tyhle ty hovadiny. No tak. A, ráda. A mizíme. OK, OK, OK. A teďka nahoru. Já jsem měl problém se vyškrábat vždycky nahoru, protože tuhle cestu nechodím tak často, dolů vždycky chodím takhle naraz. A byl jsem tady jenom párkrát, protože jsem tady šel jednou za celou tuhle celou jakoby hru. Nebo jakoby za celý ten jeden jakoby hraný save kvůli questu, jinak jsem tam neměl důvod chodit, no. A sedu na to. Počkej, co tady máme? Železné ingoty, ty se budou hodit, kožený proužky taky. Nějaká truhla. A to bude docela hezký. Jdeme dál. Jo, to jsme v oskůrek, vejš? Ale my potřebujeme se dostat úplně nahoru. Jo, teď takhle nebojeně zatím. Mají to takový propletený, já jsem si, jo, tady asi jak byla Lydia, tak je tady všechny vytřískala, dobrý, hodná holka. Já si tyhle ty krysí díry, nebo ty krysí nory, nebo jak se to jmenuje, nikdy moc pořádně nepamatoval, takže jsem se vždycky ztrácil a bloudil, ale teďka to je asi v pohodě. Tohle je lehký, ale tou částí mezi rozbitým džbánem a riftýrem je to takový trochu na prd, no. OK. Rychle mizíme pryč. Jinak s těma vlasama, tyjo, barva se mi líbí o dost víc, je to takový, no, mohlo by to být klidně světlejší, no, jako není to úplně přímo dokonalý, jo, ale ta barva je taková, je to něco jiného, no, ty vole. To je nějaká píča, vole, co je s talmorama, jo. Obou ručách, 49, jo. Za chvíli budu 50 a budu se to moc vytunit, to bude super, už se na to těším. Tohle, co to bylo za tu veverku, nebo za lišku, nebo jako, co ty gadgety jsou vlastně zač, to jsou nějaký kočky, ne, prostě. Ale to si nepamatuju, tyjo, že takhle na mě utečela. Ale to byla asi nějaká zrádkyně, nebo ne zrádkyně, ale někdo, kdo pracuje pro Talmory, protože to tam říkala něco, za to zaplatíš, no a něco s Talmorama tam říkala, už nevím něco, o co šlo. Jo, kurník, tady to padá, peskově, dobrý. A jdeme zase za delfínou. Jo, to je mlha, tyjo, já jsem si říkal, tyjo, kde tady padá sníh. To tak jako bylo tak trochu jako, přišlo mi tak trochu lehce nasněženo, jak tady byla mlha. To je parádní iluze, jo. Ta mlha je fakt úplně povedená, sice koukám náročná prda, ale stojí to za to. Ale to celkově to nahrávání je náročný, no. Mě docela štve, že nemám Nvidia 660 a vejš, protože ty mají Shadow Player, nebo jak se to přesně jmenuje. A to je luxusní nahrávací software, nebo jakoby luxusně to nahrává, nebo jakoby spíš stínuje. No. A koukneme na nějakou tu milostní na nějaký to milostní setkání, to je. You made it safe and sound. Good. Come on, I have a place we can talk. Orgnar, hold down the bar for a minute, will you? Yeah, sure. This way. Červený nohy?
No, asi dostala ty svoji periodu, ne, asi, a no, trochu to nějak nevyšlo, ne? Hihi, radši na to nebudu myslet, počkej. Ješec. Ta kniha něco umí? Umí velký hovno, akorát, urník. No. Jdeme se tady pokecat. Now then, I assume you know about... Oh yes, Dragon Ball, indeed. Yes, well, this changes everything, of course. There's no time to lose, so we must locate. Let me show you. I know I had it here somewhere. Esbern, what? Give me just a moment. Ah, here it is. Come, let me show you. Takhle obrovskou knihu ti trvalo takhle dlouho hledat, ale... Constructed around one of the main Akaviri military camps in the Reach, during their conquest of Skyrim. Do you know what he's talking about? Shh. This is where they built Alduin's Wall, to set down and stone all their accumulated dragon lore. A hedge against the forgetfulness of centuries. A wise and foresighted policy in the event. Despite the far-reaching fame of Alduin's Wall at the time, one of the wonders of the ancient world, its location was lost. Esbern, what are you getting at? You mean... You don't mean to say you haven't heard of Alduin's Wall? No. Fuck no. Let's pretend we have it. What's Alduin's Wall? Vyprávěj víc. What does it have to do with stopping the dragons? Alduin's Wall was where the ancient blades recorded all they knew of Alduin and his return. Part history, part prophecy. His location has been lost for centuries. But I have found it again. Not lost, you see, just forgotten. The Blade's archives held so many secrets. I was only able to save a few scraps. So you think that Alduin's Wall will tell us how to defeat Alduin? Well, yes. But there's no guarantee, of course. Skyhaven Temple it is, then. I knew you'd have something for us, Esbern. I know the area of the Reach that Esbern's talking about, near what's now known as Karthspire, in the Karth River Canyon. We can meet you there, or all travel together. Your call. From Riverwood? The road south through Falkreath is the most direct route. Or you could catch the carriage from Whiterun to Markarth, and then approach from the west. Either way, the Reach is wild country these days. The Forsworn are everywhere. Best be careful. Your call. Might be safer to try. Dáme si tam solo výpravu. Don't worry, I'll get Esbern there in one piece. We'll wait for you near Karthspire. Good luck. No. No, to je sama sakorodní perioda, ty jo. No. Nebudeme tady rejpat do mojí krásný mikary. A no, tak, takhle. Už je na čase skončit, už jsem na časovém limitu. A já teda hodně doufám, jestli náhodou už zase nebudou takový ty výpadky scén a tohleto, že to bude všechno v jednom kuse, jak by to mělo být. A jinak nevím, jestli to bude nakonec tím harddiskem, ale přišlo mi, že záznam je plynulejší, nebo nevím, čím to může být, ale ten harddisk je rychlejší jak ten starý, takže možná se to bude líp stíhat, zapisovat a to by to mohlo být docela dobrý. No jinak příště nevím, na co se vrhnu, ale nevím, jestli mám pokračovat hlavní questu. Protože hlavní quest zná snad každý už, tě, a chtěl bych jít na něco méně neznámého nebo prostě do něčeho jiného. No, případně kdybyste někdo chtěl, abych šel do cechu zlodějů, nebo do temného bratrstva, nebo bojovat proti císařství, nebo něco úplně jiného, tak mi to když tak napište, pravděpodobně pod nějaký budoucí video, protože já si ty videa natáčím dopředu. A tak tohle to bude uploadnutý třeba týden potom. Pardon. Tohle to bude třeba uploadnutý týden potom, co jsem to natečil, takže... Není to zrovna aktuální. No, já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil a ještě jednou se omlouvám nějakým těm, jestli mám nějaký pravidelný fanoušky, což budu docela rád, ale čekali na vydání tohoto dílu.
tak, že museli čekat, ale... No, hard disk prostě. No tak na to sorry a mějte se hezky a loučím se s váma. Čus!